Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme pondělí 27. února 2023 a já vás vítám u zpráv. Nebudeme otálet a půjdeme na to. Útok na plynovody Nord Stream 2 by měly být považovány za teroristický čin, řekl maďarský ministr zahraničí Péter Szijjártó v rozhovoru. Zároveň vyzval ke komplexnímu a hloubkovému vyšetřování. Zelenský nebude mít dostatečnou západní podporu, aby vyhrál, uvádí Bloomberg. Podle expertů potřebuje ukrajinský prezident získat podporu v uvozovkách globálního jihu. Problém je v tom, že ve většině rozvojových zemí Ukrajina nedokázala vyzvat Rusko v boji o sympatie, což znamená, že Kyjev nedosáhne globálního konsenzu k odsouzení Ruska. Ministr pro spojení obou Koreí Kwong Yang-se se domnívá, že je příliš brzy mluvit o tom, zda lze dceru severokorejského vůdce Kim Jong-una považovat za jeho nástupce. I když Severní Korea zahájí svůj plán nástupnictví, nyní otázkou zůstává, zda ona bude schopna vést severokorejský režim, který je zaměřen na armádu, řekl Kwong Yang-se v rozhovoru pro rozhlasovou stanici CBS. A k nám do České kotliny v kolínské automobilce Toyota dnes končí zhruba měsíční odstávka výroby. Omezení však potrvá i nadále. Spojené státy americké starter rakety Falcon 9 na Floridě s pilotovanou kosmickou lodí Crew Dragon, který byl naplánován na 7:45 středoevropského času, byl odložen, uvedla NASA. Evropská unie vyzbrojuje Ukrajinu penězi, které mohla utratit za francouzské farmáře a polské dálnice, píší Financial Times. Podle šéfa unijní diplomacie Josepa Borrella se evropské země setkaly s jeho návrhem na nákup zbraní pro Kyjev pro zahájení speciální operace ruských sil na Ukrajině se skepsí, ale nakonec bylo toto tabu porušeno. Poslouchejte, souhlasíte s využitím Evropské mírové nadace European Peace Facility k vyzbrojení Ukrajiny? Prý bylo ticho, řekl Borrell v rozhovoru pro Financial Times a připomněl události roku 2022. Poté se podle něj zeptal zástupce zemí EU, zda je problém v tom, že se mluví o smrtících zbraních, tedy letálních. Vysvětlete mi, je to proto, že neposkytujeme smrtící zbraně, nedodáváme je, protože žádná válka není a pokud je válka, pak potřebují smrtící zbraně. Logické, uvedl tehdy Borrell. A zpátky k nám, Karla Maříková. Říká, ministr financí potvrdil, jak vláda lže, valorizace důchodů se do letošního rozpočtu vejde. Není nutné tedy, aby vláda okrádala důchodce a vůbec, aby projednávala tento návrh v legislativní nouzi, protože žádná hospodářská krize není na pořadu dne, uvedla členka SPD. Podíváme se do Německa. Z přibližně 300 německých tanků Leopard je nyní pouze 30% připraveno k boji, řekl André Würstner, šéf německého vojenského svazu. V rozhovoru pro Bild poznamenal, že ani na začátku ruské speciální operace na Ukrajině nebyl Bundeswehr bojeschopný a poté, co Berlín začal podporovat Kyjev, vznikly další mezery. Německá armáda bude muset objednat náhrady za 18 tanků Leopard 2, předané Kyjevu, řekl Würstner a řekl, že pochybuje o tom, zda jeho země bude schopná plnit své závazky vůči NATO od roku 2025. Již dříve
Duke Economist řekl, že kvůli pomoci Ukrajině je německá armáda v nejžalostnějším stavu, jakém kdy byla. Spojené státy nemají právo říkat Rusku a Číně, jak rozvíjet bilaterální vztahy. Peking nepřistoupí na nátlak. Uvedlo čínské ministerstvo zahraničí, již dříve americký prezidentský poradce Sullivan uvedl, že Čína by se měla sama rozhodnout, zda pomůže Rusku v konfliktu na Ukrajině, a to s přihlédnutím ke skutečným v uvozovkách nákladům, kterým bude Peking v tomto případě čelit. Další zemětřesení o síle 5,6 desetin stupňů bylo zaregistrováno v turecké provinci Malatya. Rusko zastavilo dodávky ropy do Polska, řekl Daniel Obajtek, šéf PKN Orlen. Předseda SPD Tomio Okamura v rozhovoru pro Parlamentní listy vyhlásil demonstraci. Hnutí SPD chystá v nejbližší době demonstraci proti Fialově vládě, kde chce kritizovat její nečinnost proti poklesu životní úrovně občanů. Fialova vláda aktuálně vynaložila na Ukrajince 40 miliard korun a zároveň říká, že zhruba 19 miliard korun chybí pro naše příjemce důchodů, pro české vdovy, sirotky, pro invalidní spoluobčany, pro starobní důchodce, říká Tomio Okamura. Švédsko neudělalo žádné přesvědčivé kroky v boji proti terorismu ke vstupu do NATO, uvedl turecký ministr zahraničí. Po uvedeném zemětřesení v Malatyi se zřítilo několik budov, pod troskami mohou být lidé. Podle posledních údajů zemřel jeden člověk a nejméně 69 lidí bylo zraněno. Zřítilo se 22 budov, které byly poškozeny předchozími otřesy. Kolik lidí je pod troskami, zatím není známo. Rozhodně tam je však muž s dcerou. USA více než 40% republikánských voličů v předběžném hlasování podpořilo Trumpovu kandidaturu ve volbách 2024. Je to průzkum Fox News. Na druhém místě skončil guvernér Floridy DeSantis s 28%. Bidenova situace až tak optimistická není. 84% demokratů jeho činnost schvaluje, ale pouze 37% je připraveno ho volit. 53% označilo možnost volit někoho jiného. Podíváme se do Německa na Bild. Západ se pokusí donutit Kyjev k mírovým jednáním s Ruskem, pokud ukrajinské jednotky do podzimu nedosáhnou výrazného úspěchu, píše Bild. S odkazem na zdroje z německé a americké vlády v článku se píše, že slovně bude Západ Ukrajinu podporovat tak dlouho, jak to bude potřeba, ale v zákulisí se již mluví o ultimátu pro Zelenského. Transneft zahájila čerpání kazašské ropy směrem do Polska pro dodávky do Německa. Švýcarsko oznámilo podmínky pro povolení reexportu zbraní na Ukrajinu. Pokud švýcarský parlament změní zákon o vývozu vojenského materiálu, bude muset švýcarská vláda povolit reexport zbraní na Ukrajinu, řekl švýcarský minister zahraničí Ignacio Cassis. Komise Národní rady schválila na konci ledna iniciativu, která umožňuje reexport zbraní švýcarské výroby na Ukrajinu. Později se proti iniciativě postavila bezpečnostní komise Rady kantonů. Již dříve Švýcarsko s odkazem na zásadu vojenské neutrality odmítlo žádosti Německa, Španělska a Dánska o reexport munice vyrobené konfederací na Ukrajinu. A znovu do Spojených států. Americký vojenský lékař a politik
Jackson varuje, že kvůli Bidenovu kognitivnímu úpadku skončí stát ve válce s Čínou a Ruskem. Texaský republikánský kongresmen Ronnie Jackson, který v letech 2013 až 2018 sloužil jako osobní lékař amerických prezidentů, tedy Obamy a Trumpa, si vyslechl Bidenovi poslední divná prohlášení a výslovnost. Viděl ho padat na schodech ve Varšavě a byl vážně znepokojen. Pro zemi je hrozné, že Biden je naším vrchním velitelem. Polovinu času si ani neuvědomuje, kde je, a každý den nás posouvá blíž k totální válce s Ruskem a Čínou. Kvůli úpadku jeho kognitivních funkcí budou lidé umírat, sdílel svůj názor Jackson. Itálie. Celkem při ztroskotání lodi u jižního pobřeží Itálie zahynulo 59 migrantů, včetně 12 dětí. Loď plula z Turecka a na palubě byli migranti z Afghánistánu, Pákistánu, Iránu a Somálska. Na rozdíl od ukrajinských uprchlíků je svobodný svět odmítá přijmout. Ruský prezident Vladimír Putin udělil Stevenu Segalovi řád přátelství za velký přínos k rozvoji mezinárodní, kulturní a humanitární spolupráce. Moldávie. Podle statistiky největší počet občanů, kteří chtějí Moldavsko opustit, chce do Ruska. Na druhém místě je Německo, následované Francií a Itálií. Mezi oblíbené destinace patří také Rumunsko, USA, Velká Británie a Česká republika. Velká Británie a Evropská unie dosáhly nové dohody o Brexitu, informuje BBC. A zpátky do Spojených států. První dáma USA, Jill Bidenová, vyjádřila přesvědčení, že její manžel, prezident Joe Biden, bude v roce 2024 kandidovat po druhé a uvedla, že ho v tom plně podporuje. Biden se zatím oficiálního oznámení své účasti v prezidentském klání zdržel, ale dává jasně najevo, že hodlá být znovu zvolen. Ovšem, já jsem pro, řekla Jill Bidenová v rozhovoru pro CNN. Na otázku, zda existuje možnost, že by její manžel odmítl kandidovat, odpověděla: podle mého názoru ne. Inu, za vším hledej ženu. Moskva připravuje odvetná opatření proti americkým a kanadským sankcím. Ruské ministerstvo zahraničí sdělilo, že budou mít cílenější dopad na Washington a Ottawu. Ukrajina. Stal se prezidentem bez jakýchkoliv zkušeností v oblasti politiky nebo řízení státních struktur. Ukrajinští politici stále častěji kritizují Zelenského za centralizaci moci a neschopnost strategicky myslet, píše Politico. V článku se píše, že ukrajinský prezident upřednostňuje celkový obraz, ignoruje detaily a rád spoléhá na vnitřní kruh důvěryhodných přátel. Myslel si, že řídit je velmi snadné. Když se něco pokazilo, jeho reakce byla vždy: můžou za to předchůdci, kteří by měli být uvězněni, cituje autor ukrajinského poslance Nikolaje Kňažického. Kromě toho si zákonodárci v nejvyšší radě stěžují, že je vláda ignoruje. Mezinárodní média si přitom nevšímají kritiky Zelenského, protože jsou fascinována jeho charismatickou přitažlivostí, zdůrazňuje novinář. Izrael přijal zákon o trestu smrti pro teroristy, uvádí na Twitteru premiér Benjamin Netanyahu. I když je Izrael od roku 2008 považován za zemi, která tento typ trestu de facto zrušila, vyjádří se k tomu mezinárodní organizace a naši liberálové. Maďarsko a Srbsko nedovolí, aby na jižní části potrubí došlo ke stejnému teroristickému útoku, jaký byl spáchán na plynovody Nord Stream, řekl maďarský premiér Viktor Orbán.
Americký podnikatel David Sachs říká, mluvil jsem s mezinárodním investorem, který tvrdí, že korupce na Ukrajině je neuvěřitelná. Rozkrádání a úplatky mají endemický charakter, mnohem horší jak v Latinské Americe. Oligarchové si musí pochutnávat na našich 100 miliardách. V další zprávě se podíváme do Austrálie. Australské úřady zatajily úmrtí dvou dětí po covidových vakcinách a chtěli udržet důvěru veřejnosti v očkování. V Austrálii vyšlo najevo, že vládní agentura Therapeutic Good Administration obdoba SUKLu záměrně zatajila smrt nejméně dvou dětí ve věku 7 a 9 let, které zemřely bezprostředně po očkování experimentálními vakcínami proti koronaviru. Odhalení se nacházejí v dokumentu, který získala doktorka Melissa McKennová na základě zákona o svobodném přístupu k informacím. Trvalo půl roku, než její žádost vyřídili. Souvislost mezi jejich úmrtím a očkováním je nepopiratelné. Pravda vyšla najevo potom, co se skupina lékařů začala o problematiku zajímat a požadovat pravdivá čísla o počtu vedlejších účinků po očkování proti koronaviru. Oficiální tvrzení o údajné bezpečnosti vakcín totiž byly v rozporu s klinickou zkušeností na jejich pracovištích. Vládní agentura dokonce tuto skutečnost neoznámila ani rodinám obětí, jenom kvůli tomu, aby se udržela důvěra veřejnosti v očkovací kampaň. Americký ministr zahraničních věcí Blinken oznámil návštěvu Uzbekistánu a Kazachstánu. Dnes vyrážím na cestu do Kazachstánu, Uzbekistánu a Indie. Toto bude moje první cesta jako ministra zahraničí do Kazachstánu a Uzbekistánu a těším se na další rozvoj našeho partnerství ve Střední Asii, napsal na sociálních sítích. Na čínských dálnicích se na blokování nebezpečných míst a nehod začínají používat dálkově řízené kužele. Možná vás bude zajímat, kolik mají Spojené státy na světě vojenských základen. Jedná se o číslo 850 v 90 zemích světa. Velká Británie. Petice za změnu rodného zákona. Britský parlament může dovolit lidem, kteří už zemřeli, změnit pohlaví, pokud neměli čas to sformalizovat během svého života. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.